w naszej chorobie. Ale sobie trudniej troszkę każdopadnie przyznała tam się jest. A tym jest Shaman Zadeh. A przyjaciela z Iranu. A te nieco uvidíte. Ja teda, ja ho vůbec neznám, teda ja, přiznám ja, se. Ja ho včera měl poprvé. A já ho jsem dneska poprvé. Jsem tady mikrofon. No, ale jako to je pořádné. Těším se na tvoji reakci. A tak nějak cítím v kostech, že z toho byly mi dvě střípky. No, těším se na ně. Počkej, přišel tady pan ředitel za mnou, nevím, co chce. Tak, já myslím, že jsme připraveni, porota připravená, rotan připraven, zárek připraven, OK, tak pojďme to rozjet. 3, 2, 1, go! Takhle to vypadá, když mám tady to se rukoru. No, pak vyhoří jde, odstavní díl nevím, že neslyšel, včera to tady bylo do kvalifikace, a děli se hrozně. Já neslyším, promiň. Kála, pod každopádně ty velkou udělám. No je, no je! Jo. A jak to ve? Já jsem zjistil, že jsem asi homosexuál. To je prostě nádhera, ale na tohle koukat. Ty králo. Jak vole, jak vole? To bylo zase, vole, prostě 87 vole triků za sebou, vole. No. Na metru. To je 100% nelegální tohle, kámo. Maximum!